Takže dobrý večer. Takže já bych tady chtěl říct, že jsou něco o Riaku a vezmeme to trochu jako hodně postupně a obšírně, tak kdybyste všemu rozuměli, nebo bych tady plácal nesmysly, tak stačí říct a nějak to urychlíme. Byla tady pizza, takže jsme jako neřešili, že nám máme užitlý slidy, pizza má prioritu. Takže za to se trošku omlouvám. Začneme od začátku a to je od osoby prezentátora, to jsem já. Ahoj, a já jsem Python programátor, stejně jako Aleš. V současné době pracuji ve firmě Berman Brown. Předtím jsem si prošel nějakýma firmama, asi nejdýl jsem byl v Centrum Holdings na pozici softwarového architekta. Mojím úkolem bylo vždycky obstarat to, že ta aplikace poběží, že data nikdy nezmizí a že data unesou a ta aplikace celkově jakoukoliv zátěž, kterou na to libovolný uživatel se rozhodne hodit. Tak. Tady to jsou poslední slova, které se na té prezentaci uvidíte. A je to nějaká definice Riaku, nebo to, jak se Riak prezentuje. Riak je produkt od firmy Basho Technologies, je to jejich primární produkt, nějaký úložiště a tohle je to, co to je. Je to open source, zase to má několik licencí, stejně jako Neo4j. Ta standardní licence umí úplně všechno, kromě monitoringu a data center awareness, což znamená, když potřebujete, aby ta aplikace věděla o tom, v jakých datacentrech je rozmístěná nebo v jakých recích a optimalizovala si úložiště, persistenci i vlastně queries podle toho, tak už si musíte připlatit, stejně jako když chcete nějaký hostovaný řešení. To všechno nabízí ta firma Basho Technologies. Takže začneme od začátku. Mluvil jsem o tom, že React je nějaká databáze. V současné době s tím, že přichází ten trend těch NoSQL, který tady už existovaly hrozně dlouhou dobu, pak přišly relační databáze, teď se vlastně zase objevujeme zpátky to kouzlo těch NoSQL, respektive data přerostly výkon zase našich počítačů, tak se zatím tímhle zabýváme. A jeden z největších vlastně problémů, nebo nějaká formulace, je takzvaný cap theory, který nám říká, že když mám C jako consistency, A jako availability a P jako partition tolerance, tři kritické vlastnosti jakýhokoliv vysoce distribuovatelného durabilního systému, tak nikdy nemůžu mít systém, který vydrží všechny tři. Můžu si vybrat vždycky jenom dvě možnosti. Klasický, třeba SQL systémy a tak dále, v podstatě vynechávají tu partition tolerance, což znamená, když se vám rozpadne synchronizace mezi masterem a slavem a vy z klienta nemáte přístup na mastera, tak prostě máte smůlu, nic nezapíšete, vůbec. Ani se o to nemá cenu pokoušet. React, Cassandra a nějaký další věci jdou tím opačným směrem. Takže na jedné straně máme nějaký asset. Asset je nějaká skupina vlastností, které jsou definované pro tu databázi. Nebudu je tady znovu vyjmenovávat. A to je jeden pól. React je trochu zásaditější, ten používá něco, co se jmenuje base. Zase definice není úplně užitečná. Nejdůležitější je to, že je to eventually consistent. To neznamená, jak si spousta lidí myslí, že nevím nikdy, jestli ty data jsou správně nebo ne. To prostě znamená, že když se mi rozpadne síť na několik kusů a ten cluster nemůže navzájem efektivně komunikovat, tak ten systém se s tím vyrovná, jak nejlíp může a furt mi bude odpovídat. Nikdy mi neselže zápis, dokud vidím alespoň na jeden node z toho klastru, tak mi nikdy neselže zápis a nikdy mi neselže čtení. Jediné, co se mi může stát, a to pouze za předpokladu, že mám rozpadlý klastr na několik partition, tak se mi může stát, že dostanu neaktuální data a teprve v tu chvíli přichází do úvahy ta eventuální konzistence. Takže tolik vlastně k aciditě Riaku. Zatím jsme v pohodě. Zatím všichni ví, pro nikoho nic novýho, žádný dotazy. Nebo všichni spíte. Tak jedno z toho. Takže Riak je key value databáze. Ale pracovat s key value databází je poněkud jako krutý. Je to takový jako člověk nemá nic zaručený, má jenom skutečně ten hrubý přístup k těm datům, žádná finesa do toho není.
Key value databáze jsou většinou nějaký embedovaný systémy, který prostě dělají to, co slibujou. Dám tomu klíč, vypadne mi z toho hodnota. V podstatě jenom nějaký index s nějakou persistencí, pokud to děláme dobře. React tuhle úroveň neřeší. React je o úroveň nad tím a ten nám to zabaluje do nějakého balíčku, se kterým se trochu líp pracuje. Takže React je čistě v podstatě síťová vrstva nad nějakýma již existujícíma key value úložištěma. A dokonce si můžeme vybrat. Na základě toho, co chceme, jaký přesně máme požadavky na data, jaký máme požadavky na to, co tam budeme ukládat a jak se daná věc má chovat, co se týče výkonu, co se týče durability, co se týče stability a takových nějakých věcí. A React tohle všechno zabalí, abstrahuje to někam vedle do konfigurace a my se s tím vůbec nebudeme trápit. Takže to je to, co React je. V současné době je React už ve verzi 1 něco, takže už je to považovaný za stabilní. Zatím defaultní backend, nějaký to key uložiště je buď to InnoStore, nebo třeba LevelDB, která byla uvolněná Googlem. A pak tuším ještě Bitcast je přímo něco, co si vyvinuli Basho interně právě pro použití s Reactem. Takže tady to je React. A teď si jenom povíme, v čím je to specifický, co všechno nám přináší, nad tím. První věc, no? Výborná otázka, aspoň někdo nespí. Stane se to, že ten systém ví, že tam bylo zapsáno v době, kdy ten cluster byl rozpadlej, a pak se to pokusí ty výsledky dát dohromady. Buď to se mu to podaří a my budeme věřit tomu systému, že se mu to podaří dobře a pokaží nebo aspoň většinou, anebo většinou to řešíme prostě tak, že máme možnost na tyhle konflikty přijít a vyřešit je ručně. Jo, takže může se stát, že se něco takového stane a v 99% případů pro 90% aplikací stačí prostě použít tu nejnovější hodnotu. Pro ten zbytek ty si to můžou ošetřit ručně s tím, že při čtení nebo i při zápisu se dozví, ejhle, u tohohle objektu došlo někdy ke konfliktu, vyřeš si ho. Tady jsou ty jednotlivé verze, byly v tomhle pořadí. Takže ta aplikace si to pak může mergenout až už při čtení, při psaní a situaci napravit. Tak jak je to konkrétně dělaný, jako spousta databází si React vzal inspiraci z Amazonního Dynama a na základě toho vlastně řeší tu svoji architekturu, to konzistentní hashování a vlastně ten způsob, jak se ten systém rozhodne, kam ten váš klíč zrovna zapíše. Jak bude řešit ty konflikty, jak bude řešit nějaké to škálování, když tam přidáte další nód, tak kam se do toho místa zapojí, jak si vyřeší další ty data a tak dále. Tohle je všechno inspirovaný tím Amazonním Dynamo paperem, který je v této oblasti takovej pramatka všeho, co se týče právě to chování v tom klastru. Co se týče techničtějších věcí, tak je to napsané v Erlangu, komunikuje se přes tím přes HTTP REST rozhraní, přes JSON, případně existuje i binární rozhraní, pokud máme pocit, že ten JSON a HTTP overhead není něco, co chceme používat, tak existuje protokol Protobuf od Google, který ten React implementuje. Zase existuje spousta knihoven, že o tenhle transportní vrstvu se většinou starat nemusíte, pardon. Platí to, že se stačí připojit k jednomu jedinému nodu toho klastru a ten mi odpoví na všechny moje otázky. Takže nemusím řešit nějaký složitý load balancing nebo něco na úrovni aplikace. Prostě se připojím k nějakému nodu, nebo je to HTTP, což znamená, jakýkoliv HTTP load balancer mi pomůže. I ten protobuf můžu jednoduše balancovat nějakou jednodušší proxy, třeba H-proxy nebo něco takového, která mi nic nespomalí.
a umožní mi nějakou nutnou dávku flexibility. Tak, tolik nějakým jako obecným věcem o tom, co React je, a teď si povíme, jak to vlastně vypadá uvnitř a jak vypadají ty data uložený v Reactu. První věc je, že data jsou uložený v bucketech. Prostě ten React má nějaký kýbly a do toho vyházíte ty vaše klíče. To je celý. To je v podstatě jednoduchý, tahle dvouúrovňová logika, mám buckety a v tom mám klíče. A v tom jsou ty dané hodnoty. Jenom u těch hodnot to není úplně tak jednoduchý. Hodnota má hlavně metadata, což ve formě toho HTTP API to vypadá tak, že skutečně ty HTTP hlavičky, které já tam pošlu, tak se tam uloží. Tam si můžu ukládat vlastní věci, tam se v 90% případů, pokud je člověk slušně vychovaný, ukládá třeba content type, co tam ten obsah vlastně znamená a tak dále. A je tam asi jediná specifická výjimka, který ten React podporuje. Vlastně dvě. Jedna je ale taková napůl, o tý si řekneme později, omlouvám se za spoilery. A tou výjimkou jsou nějaký linky. Podobně jako v Neo4j, tady existují nějaké relace mezi těma objektama, akorát tady na úplně elementární úrovni. V podstatě to znamená, že si do toho objektu, když ho tam zapisuju, tak do těch hlaviček si můžu napsat nějaké linky, které ukazují na nějaký jiný objekt, takže jediné, co si tam uložím, je trojice údajů. Cílový bucket, cílový klíč a nepovinný nějaký tag toho linku. A to mi umožní, že můžu potom procházet ty linky, ať už přímo přes to HTTP API, nebo když dělám potom nějaký MapReduce dotaz, to si ukážeme potom, jak něco takového funguje. Takže to je vlastně jediná nástavba, kterou ten React má nad tou prostou key value. Že můžu začít na nějakým klíči a pak si projít nějaký ty závislosti. Ale je to jenom jednosměrný a nedají se ty linky procházet zpětně. Je to v podstatě, skutečně to je velmi málo nad rámec nějaký konvence, která nám říká, jak vlastně takovýhle informace ukládat, a ten React nám k tomu dává akorát pár nějakých jednoduchých nástrojů, jak s tím vlastně pracovat. Takže to je, co se týče všeho, a jediné, co už zbývá, je jenom nějaký blob dat, který si tam uložím, React do toho nikdy nebude hrabat, pokud mu k tomu vyloslovaně neřeknu, a je mu úplně jedno, co to je. Je to prostě nějaká sada bitů a bajtů, který dohromady nepřesahují 64 mega. To je celý, to je veškerá validační logika, kterou jako React má. Víc se dá naimplementovat, React má různý hooky a tak dále, že si tam můžu dát vlastní věc. React má knihovny a helpry na to, abych si do toho ukládal přímo JSONové dokumenty, ale obecně si tam můžu ukládat úplně, co chci. Například toho využívá hostovaná služba Basho Technologies, nebo i něco, co si můžu koupit jako komerční produkt, což je React Cluster, který je na úrovni API kompatibilní s Amazoní S3. Což znamená, já si můžu provozovat vlastní S3 čistě na tom a nemusím vůbec upravovat svoji aplikaci, která je zvyklá komunikovat s normální, ostrou Amazoní S3. Tak a teď se dostáváme k tomu spoileru, který jsem řekl předtím, že ten React přece jenom umí ještě něco navíc. Umí jednu věc, a to jenom za předpokladu, že používáme React vyšší verze než 1.0, což už je v této chvíli velmi doporučovaný, a vybereme si A-level double backend, což je backend, který používá key value úložiště level double, který bylo nedávno, asi před rokem nebo rokem a půl, uvolněný Googlem. A to jsou sekundární indexy. Já když tam zapisuju ten klíč, ten blob toho textu a ty metadata, tak do těch metadat, kromě těch linků, můžu uložit ještě nějaký záznamy v nějakém indexu. Jsou dva druhy indexů, numerický a vlastně binární. Numerický umožňuje nějaký range queries, binární čistě je v podstatě jenom nějaký hash. A to mi umožní procházet nějakou sadu klíčů. Což znamená, není to ještě úplně vyhledávání, ale je to aspoň nějaká základní podpora indexace nad úrovní toho primárního přístupu přes vlastně primární klíč. Takže je to něco, co
co mi tohle umožní. Jo. Takže to jsou vlastně ty sekundární indexy. Když ani tohle nestačí a já bych skutečně chtěl se podívat na to, co je uvnitř těch dat a nějak v tom skutečně vyhledávat, tak React má nějakou integraci s Lucenem, že má funkce, která mi umožní vyznat se i v takovémhle smetišti, a to je React Search, což je nějaký rozšíření, není to přímo součástí, ale je to distribuovaný s tím a umožní mi to, že si k tomu můžu nadefinovat nějaký jednoduchý schéma pro ty moje dokumenty a pak v nich fulltextově vyhledávat s použitím vlastně toho Lucenu indexačního nástroje. Tak. Takže to jsou všechny ty věci, které nám poskytne přímo ten React, aniž bychom my museli něco udělat. Ale jako to často nestačí, jako málo aplikací si vystačí čistě s přístupem dej mi tenhle klíč, anebo dej mi klíče, který odpovídají tomuhle jednomu indexu. Ty indexy nejdou kombinovat, stejně jako ten search nejde kombinovat s žádným dalším indexem nebo přístupem přes ten primární klíč. Je to vždycky jenom jedna metoda přístupu. Pokud potřebuju něco víc, tak se musím uchýlit k MapReduce. A kdo z vás ví, co je to MapReduce? Tak přece jenom někdo nespí. Bylo to něco pod polovinu, tak si to trochu řekneme. MapReduce je v podstatě taková jako analogie k tomu normálnímu rozděluj a panuj. To znamená, já mám nějaký data, já mám nějaký stroje, nějaký workry a teď potřebuju to zpracovat nějakým způsobem paralelně. A to udělám jednoduše tak, že mám nějakou map funkci, která někde začne. To si ukážeme ty možnosti později. A potom na každém tom vstupním záznamu zavolá ten map, který emituje nějaký záznamy, které vstupují do toho samotného zpracování. Takže když budu mít na vstupu záznamy s textem, tak můžu mít map funkci, která mi emituje jeden rekord pro každý slovo, který tam najdu. A pak můžu mít reduce funkci, která na základě nějakého klíče, v tomhle případě třeba to slovo, počítá jako agregaci. Takže třeba takhle si můžu velmi jednoduše napsat MapReduce funkci na počítání výskytu slov. Takže jak často se mi vyskytuje jaký slovo přes veškerý můj dataset. Jak můžu začít MapReduce v Reactu, je to, že buď to začnu na konkrétním klíči nebo na konkrétní sadě klíčů. Tam je to jednoduchý, prostě ty mi vstoupí do té map funkce a cokoliv z ní vypadne, tak postupuju do těch následných reduce fází. Nebo můžu začít tím, že vyhledám něco v tom sekundárním indexu. A nebo můžu, a to je jediná z těchto funkcionalit, které můžu využít i kdykoliv v průběhu toho MapReduce, nejenom na začátku jako vstupní parametr, můžu vlastně chodit po těch linkách. To znamená, můžu začít u jednoho objektu, dojít si přes nějaké linky, na ty zavolat map, který může využívat případně další přechodu přes ty linky a to mi vstupuje do reduce fáze a výsledek té reduce fáze ještě můžu prohnat nějakou finalize fázi, ale to už není zajímavý, to už většinou se dá dělat i čistě v aplikaci, to je tam čistě jenom jako pro jednoduchost a nějaký konzistentní API rozhraní, ne z hlediska výkonu. Pomocí tohohle nástroje vlastně já můžu dělat jakýkoliv operace nad těma mýma datama. Můžu psát MapReduce ve dvou různých jazycích, buď to v Erlangu nebo v JavaScriptu. A React mi k tomu dává nějaký podpůrný funkce, třeba pro ten JavaScript, práci, nebo i pro ten Erlang vlastně práci s JSONem, kdybych tam náhodou měl uložený ten JSON a nějaký další věci. No a to je v podstatě asi tak všechno. Takže tady to je naše motivace pro to, proč jsme se začali dívat na React. Tady to je naše jedna ze stránek, kterými vyvíjíme a provozujeme, a konkrétně je to stránka Screened, což je v podstatě jako nějaký klon IMDb. Mám nějakou databázi filmů, vím, kdo v nich hraje, kdo je režíroval, a všechny tyhle informace chci prezentovat tomu uživateli v nějakým konzistentním tvaru. Tady to je problém, který my máme vyřešený, který nám úspěšně funguje, ale má to naše řešení jisté mouchy. V současné době to máme implementovaný normálně v Postgresu
A když tam máme nějakou větší událost nebo něco takového, tak už to hodně skřípe. Nehledě na to, že takovýhle stránek máme asi 6 nebo 7, kde ta screen s těma filmama je asi jedna z nejmenších. Největší je Giant Bomb, což je databáze videoher. A tam už se to dostáváme do té úrovně, že ten Postgres je velmi obtížný škálovat, už se nedá zálohovat z masteru, už jenom kvůli tomu, aby jsme mohli udělat dump, musíme mít minimálně jednu repliku a tak dále. Nějaký prostě provozní problémy spojený s tím SQLkem. Proto jsme se začali koukat napřed na grafové databáze, které nevyhovovaly vlastně z podobného důvodu jako ty relační, prostě to škálování nemají vyřešený. A i když by za nás vyřešili spousta věcí, které v té relační databázi děláme poměrně složitě, respektive spoléháme se na normalizace, tak z jiných oblastí nejsou užiteční. A protože málo který produkt potřebuje skutečně takovýhle dotazy dělat jako online, a wiki stránka k ním rozhodně nepatří, kdy každý ten wiki záznam potřebuje projít moderací tak jako tak. Takže když by se to eventuálně všechny změny na té stránce objevily až po 5 minutách, tak to není žádný problém. Jo, je velmi málo aplikací, kde tohle problém je. A teď si sami každý představte, jaký objem denormalizací jste schopný udělat za 5 minut. Okay. Jo, takže za těch 5 minut, když to takhle hodím na pozadí, ten edit, který mi přišel, tam si to dáme nějaký worker, tam se to samozřejmě dostane resem, tak si to zase přechroustává a zapíše to tak, aby jsme to měli optimalizovaný pro čtení. Těch zápisů tam není moc, a i kdyby, tak prostě tak se to akrát vyrobilo za zpožděním a my budeme jenom přidávat workery. Ale nebudeme už nikdy ničím omezený. Nemáme žádný jeden single point of failure. Nemáme nic takového. Takže ten nový systém funguje na Reactu, kde má to primární úložiště těch dat, aby jsme prostě o něj nepřišli. Protože Reactu já věřím, že když tam zapíšu nějaký dato, tak to dato tam prostě bude. Jo? I když se mi rozpadne síť, i když mi vypadne půlka do domů, ten React tam furt bude a ty data v tom furt budou. Pro nějakou tu jednoduchost toho čtení a tak dále jsme si vybrali Elasticsearch částečně jako z těch samých důvodů. Prostě neřešíme nějaký škálování, možná budeme házet další nody. A další věc, že to za nás ukáže řešit spoustu těch problémů, které bychom řešili složitě. Například, který herec hrál nejčastěji s jiným hercem. Jak se to řekne, tak je to klasická vlastně pro grafové databáze. Nicméně, když jsme to testovali, nalili jsme do grafové databáze 100 000 Hz a všechny tyhle data, tak i tak to nebyl výkon, který bychom potom mohli používat, aniž bychom před to dali nějakou cache nebo nějaké další věci. Takže my to prostě hodíme do Reactu, tam máme Mass Production of Truth a z toho generujeme nějaké indexy, které pak jsme schopni vlastně dotazovat velmi efektivně. Zkoušel jsem ORMDB, Neo4j. A co to znamená, že to zase? Problém je v tom, že když jsem tady vezmu tu stránku, tak je to určitě jedna čtvrtina té stránky. A v té stránce je těch informací hrozně moc. A těch dotazů to Neo4j, i když každá byla bohatě po 50 milisekund, tak by bylo tolik, že jsme se stejně s rentem stránky nemuseli dostat pod 5 milisekund. 50x10 je furt 500 a 500 milisekund na renderování stránky je prostě moc. Jo, je to o tom, že není to tak, že ty dotazy byly pomalý. Ty dotazy samým o sobě byly poměrně rychlé. Ale zaprvé ta grafová databáze nebyla vždy úplně konzistentní ve výkonu. Což znamená, u některých nodů, třeba ty supernodes a tak dále, to prostě trvá hodně. A to je něco, co prostě v produkčním systému je zabije mnohem dřív než špatný výkon. Když nemůžeš odhadnout ten výkon, tak ti to zabije mnohem dřív. Protože přijde jeden špatný dotaz, který se nám špatně hledá. A ten ti zablokuje tu databázi pro to, a než se to vyřeší, tak už je tam nějaká fronta. A to není ideální situace. Jo, takže tady to je primární, nehledě na to, že Neo4j ani žádná jiná grafová databáze
nemá řešení škálování nad jeden stroj. Prostě nemá. Když my současně, a to je ten problém, který my jsme začali ze začátku řešit. My jsme uvažovali a doteď to uvažujeme, že jsme jistou malou částky dat nalili do té grafové databáze právě z toho Reactu ve formě toho nějakého indexu. Že primárně čteme z Elasticsearch a proč jsme tady ty nějaký jiný dotazy nebrali z Neo4j. I to je ta vize, ale rozhodně jako primární se nám mnohem víc vyplatí kombinace React a Elasticsearch. Odpověděl jsem to? Nějaké otázky? Já jsem tam četl něco o nějakém Lubaku. Když říct, tam nějaká podpora velkých souborů do toho? Jo. Lubak je v podstatě analogie vlastně GridFS, což má MongoDB. Je to akorát to, že jak jsem říkal, že mají ty klíče omezené na 64 MB. Lubak je akorát nějaká stavba, která by tam umožňuje vlastně ten soubor rozkouskovat a uložit si ho tam transparentně pro toho uživatele. Takže je to proto, když tam budu chci vkládat větší data právě třeba na ty aplikace ALS 3. Ještě někdo? Já bych možná trošku specifičtější. Co přesně znamená, že si u Reactu můžu zvolit z toho kategorému ty dvě, které mě budou zajímat. Že jakoby, jako uživatel té databáze si můžu zvolit. Ne, tak to není. Tím, že používám React, jsem si zvolil. Zatímco další databáze si můžu C a A, si budeme volit šifře, tak React si zvolí A a B. Že to občas nebude konzistentní, ale vždycky to bude dostupný a nevadí tomu partnera. Zatímco SQL je vždycky konzistentní, ale občas není dostupný, ale hlavně vůbec netoleruje networkou partnera. Takže React není žádný lék na kap. Vůbec ne. Akorát měla jiný východisko než tradiční databáze. Tady je rozdíl ACID versus BASE. Dobrý. Ještě nějaký dotaz na Shostrom? Tak to rychle nesmrujem. Takže React, nějaká vrstva nad tím velmi důležitěma, který za vás vyřeší problémy se škálováním a přidělá vám spousta problémů s denormalizací a s nějakýma dalšíma věcma. Podporuje ukládání přes klíče, vyzvedávání přes sekundární indexy, procházení linků, search a veškeré operace jiný, než set a get se dělají přes mapreduce. Takže děkuji.